Tak... tak jo, tak to... No, tak začni, ne? Můj něco řekni, nebo... Tak kdo byl tvůj hrdina vlastně, ne? Literární? No, tyjo... Hanťa třeba, Hanťu jsem měl rád. Hanťa? No, odhrabala tak... prostě ty papírny, to podzemí, to, že proti svý vůli vzdělám, to se mi vždycky jako líbilo, to jsem četl možná třikrát tu knížku už. Hmm. A je to prostě jako i pozorovatel toho, co se děje kolem, no. To se mi líbilo. A... Takže ty máš rád ty hrdiny, co tak jen tak pozorujou a... No, protože se do nich obtiskuje to okolí, no. Yeah. To je takový jako houby to jsou, ty, to jsou takový násosky. Yes. On teda ještě jako chlastal, jako všechno sedí jako dohromady, no. No jasně, tak to bylo. A ty mě nebavil, jo, nebo? To mě bavil, mě bavil. No já jsem byl vždycky spíš na takové ty dobrodružné věci, že jo. Banditi, kovboji, indiáni a, no, a z těch českých, tak jako se mi líbil hodně, se mi líbily hodně rychlý šipy. Ale ještě jako, ale z toho takové ta, ty stínadla, víš, jakože, protože jsem taky vyrůstal v takovým jako starým městě v Jeseníku, které se tak jako rozpadalo a bouralo postupně. A vlastně jsme si tam na těch dvorcích takhle hráli jako na Široka, na Bonty a na tak honili jsme tam prostě. Takže tvoje oblíbená postava je Stínadla, jo? Takže jako přes Hanťu k Alojzovi nebylo by si došel, jo? No, já mám pocit, že ta postava má jakoby nějaký rysy, jo? No, to je takový pozorovatel hanťovský, ten jazyk, ten hrabal mě inspiroval hodně pro psaní určitě. Bych to tam cítil, bych tam jako osobně nějakou linku bych tam jako cítil. S ním, no. No, tak já mám zase toho Němýho rád, že jo, z toho našeho příběhu komiksovýho. A ten Němý je zase takový tajemnej, ten mstitel, ten chlapík, co přijde a nikdo neví proč, co se děje a vlastně nemluví a je takový jako spíš akční, že jo. Asi jo, asi to tak nějak jsme se asi měli potkat, no, s těma našima hrdinama. No,